Co se děje, Klárko? Já nevím, nějak se nemůžu nadechnout. Co pak tě ke mně přivádí, Klárko? Poslední dobou se mi špatně dýchá, hlavně při běhání. Dobře, že jsi přišla. Teď si chvilku odpočiň a poslouchej. Tvoje astma a problémy s dýcháním mají stejnou příčinu. A tou je znečištěné ovzduší v našem městečku. A co to způsobuje, paní doktorko? Hlavními viníky jsou především průmysl, doprava a lokální topeniště. Víš, Klárko, při každém spalování, ke kterému dochází vždycky, když si doma zatopíme nebo když jedeme autem, unikají do vzduchu různé látky poškozující lidské zdraví i okolní přírodu. Není to jen viditelný kouř, ale nebezpečné jsou i látky a částice, které nejsou vidět pouhým okem. Když se k tomu všemu přidá ještě špatné počasí, je těch škodlivin tolik, že se ti potom špatně dýchá. A víš, kdo je nejohroženější skupina lidí? Starší lidi? Asi? Ano, je to tak. Ale já přece stará nejsem. To samozřejmě nejsi, ale špatné ovzduší ohrožuje také těhotné ženy a vás, děti. Pokud je mu člověk dlouhodobě vystaven, může mu způsobit závažná onemocnění dýchacích cest, různé druhy rakoviny nebo také srdeční choroby. Kdy míváš nejčastěji problémy s dýcháním? Hlavně na podzim a v zimě. Tomuto období se říká také topná sezóna. Je chladno, sychravo a lidé začínají topit v kamnech. V této době se kvalita ovzduší zhoršuje a může docházet až ke smogovým situacím. A co je vlastně přesně ten smog? V zimě je to kombinace kouře ze znečišťujících látek a mlhy a v létě vzniká smog působením slunečního záření na látky produkované nadměrnou dopravou. A co bychom teda měli dělat, když je venku hnusně? Je dobré sledovat kvalitu ovzduší na příslušných internetových stránkách a na základě jejich dat pak přizpůsobit svoje aktivity. A když zjistíš, že naměřené hodnoty znečištění ovzduší jsou příliš vysoké, rozhodně nevětrej, omez pohyb venku, případně nos protismogovou masku. Taky si můžeš pořídit čističku vzduchu a pokus se co nejméně přispívat k dalšímu znečišťování. Třeba méně jezdi osobním autem nebo nezapaluj oheň v krbu. Nejlepší by bylo, kdyby byl vzduch v našem městě čistý pořád. To máš rozhodně pravdu. Je to úkol pro nás, pro všechny. A zapojit se můžeš i ty, Klárko. A vlastně proč ne? Tak my se do toho pustíme i s Karlíkem. Pojď, Karlíku, máme spoustu práce. Musíme toho tady hodně změnit.